jasně, no. Tamhle to chytlo to letadlo určitě. Tamhle a teď to tamhle. No, teď jsou všude. 4, 5, hele, ale tady jsou 7, jako dráty. 10. 9 a půl. A. To já taky. Ale růžená výmyšle. A já zrovna nefilmovala tu pecku, ty jo. Ale my jenom jedli, to snad i ty pamatuješ, my jenom jedli a najdou... No, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pětnáct. Napiš tam 15 krát 360. Já nevěděla, že jsem ji tam hodila, že jo? Takže jo, teď. To ona ho našla. Ahoj. No, hledej. Ona je Růžena, ta jediná ví, hele, Růžena běží na jisto. Papí, kde je? Hledá. A už kafe. Protože zvuk je pomalejší než světlo. Já to vypnu a zase bude derdat, jo.